Mezi šesticí reprezentantů v našem týmu, kteří bojovali v přestávce na mezinárodním poli, byl také Ruslan Mingazov. Čerstvý tatínek dcerky Jasmíny se během přestávky poprvé viděl s rodinou doma v Turkmenistánu a následně přispěl i k výhře 2-1 proti Ománu. First is I meet my daughter and I was very happy to see her because it's like Mingi too. And it was national team game. We won Oman at home. I played this game on all game and I'm happy because I happy was there and now I happy be here. I Ruslan Mingazov věří, že zápas v Teplicích zvládneme a přivezeme si všechny body domů do Jablonce. I když to bude zápas asi hodně náročný. Yeah, this game I remember till now because it was very hard and I think now will be more hard because Teplice want to win and I think it will be very interesting game and I think that we bring to home 3 points.